Vítejte u Business Cafe s VLM, s multimediální skupinou, která propojuje lidi s obsahem, který je zajímá, a obchodní partnery se zákazníky, které prostřednictvím naší společnosti můžete zasáhnout. To vše na celostátní i regionální úrovni. Business Cafe z VLM je série webinářů, které spojují příjemné s užitečným. Nejenom, že si v průběhu následujících minut můžete uvařit kávu, ale dozvíte se také mnoho zajímavých věcí ze světa biznisu, HR, marketingu, osobnostního rozvoje a mnoho dalších. To vše od odborníků s velkou zkušeností. V dnešním díle se budeme věnovat tématu, které je vysoce aktuální, a sice jak restartovat tým po pandemii. To je věc, kterou v dnešní době řeší úplně všichni. Je jedno, jestli řídíte malou nebo velkou firmu, jestli jste lídr malé nebo velké skupiny, ale určitě hledáte způsoby, jak pomoci svým zaměstnancům, jak je motivovat, jak posílit týmového ducha. A o tom všem si dnes budeme povídat s naším hlavním hostem, kterým je Zdeňka Studená, zakladatelka a řídící partnerka společnosti FlexJobs.cz. A společnost FlexJobs.cz je zároveň partnerem dnešního webináře. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Ale začneme u nás přímo ve společnosti VLM, protože i naše společnost, která v České republice zaměstnává přes 1000 lidí, z toho 400 novinářů, řešila v poslední době otázky týkající se pandemie. Také my jsme museli restartovat náš tým, ale snažíme se pomáhat i našim obchodním partnerům, a to prostřednictvím zajímavé akce team buildingové, která je nazvána Deník zaměstnanecká liga. A právě o této akci si dnes budeme povídat s obchodním ředitelem pro regiony společnosti Vltava Labe Media, panem Františkem Olbertem. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Františku, zmínil jsem Deník zaměstnanecká liga. Co to je za projekt, jaké jsou jeho hlavní principy? Deník zaměstnanecká liga je teambuildingový projekt, který je zaměřen na vedoucí firem a personalisty, aby mohli poděkovat svým zaměstnancům za jejich aktivitu a efektivitu v době covidu. Je to netradiční teambuildingová akce, která se koná na fotbalovém hřišti ve venkovních prostorech. Výhodou je, že touto netradiční akcí mohou stmelit svůj tým a bojovat o atraktivní ceny. Můžete nám říct něco o tom samotném principu té hry, jak se vlastně hraje, co je tam za sporty třeba například? Je to fotbalové utkání, hrajeme principem, začínáme v okrese, hraje 6 až 8 týmů, to znamená 6 až 8 firem, který si poskládají tým z 8 hráčů. Na hřišti hraje 5 hráčů plus brankář a 2 hráči jsou k dispozici na střídání, které není jakkoliv omezeno. O co se hraje? Co mohu vyhrát, pokud se přihlásím do Deník zaměstnanecké ligy? Hrajeme o velmi atraktivní ceny. První cenou je zájezd pro celý tým na vybraný fotbalový zápas kdekoliv v Evropě s ubytováním, s letenkou, se vstupenkami. Druhou cenou je pobyt ve Františkových lázních pro celý tým a třetí cenou je zájezd do Plzně, do pivovaru. Za sebe rovnou říkám, že já bych chtěl tu třetí cenu, ale samozřejmě každá soutěž má určitě i svoje nějaké startovné, které se platí. Co získám vlastně, když se přihlásím do Deník zaměstnanecké ligy? Je to jenom ten zápas? Nikoli, v rámci startovného získáváte i inzertní plochu v rámci našich médií, kterou si můžete využít a nastavíme mi libovolně podle vašich kritérií. A zároveň vám umožňujeme akci vykázat buď jako eventovou akci, anebo jako inzerci.
My jsme vlastně začínali s touhletou akcí, pokud se nepletu, minulý rok, v roce 2020, to byl takový hodně covidový rok. Nicméně některé části té soutěže proběhly. Jaká na ně byla reakce, ať už ze strany těch firem nebo jejich zaměstnanců? My jsme začínali, tak jak říkáte, akci v podstatě před covidovou dobou. My jsme monitorovali trh a zjistili jsme, že na trhu taková podobná akce chybí a pokud už je, tak není se zaměřením do regionu. A my využíváme naší struktury vydavatelství a zázemí našich redaktorů, kdy jsme schopni dělat reportáže od okresní úrovně, proto ty akce děláme v okresech, abychom vám byli co nejblíž. A pak nám do toho zasáhl covid, ale ta akce se dneska ukazuje jako velmi důležitá, kdy samozřejmě po návratu do pracovního procesu je potřeba znovu týmy stmelit a tady ta akce je jedinečnou možností, jak pozvat týmy na hřiště a hrát a reprezentovat firmu nebo podporovat jako fanoušek svůj tým. Výborně, výborně. Františku, já moc děkuji za představení deníku zaměstnanecké ligy. No a jak už jsem říkal v úvodu, tak naším hlavním hostem je Zdeňka Studená, zakladatelka a řídící partnerka společnosti FlexJobs.cz. Dobrý den. Dobrý den, ještě jednou. Dobrý den. Zdeňko, když jste to teď poslouchala, co tady říkal František, je třeba zaměstnanecká liga zrovna jedním z těch způsobů, jak vlastně aktivovat tým, protože se dneska budeme bavit o tom, jak ho restartovat a vrátit lidi do práce. Tak co třeba na fotbalovém hřišti? Já myslím, že to je skvělý nápad, hlavně proto, že to, co dneska lidi hodně potřebují, tak je vlastně za prvý si trošku, řekněme, odfrknout, což je ideální prostor. A za druhý se jako vidět, sejít se a tak trošku se jako opečovat, jo? Mm-hmm. Prostě říct si, jak se máš, mám se takhle a zase zažít takový trošku jako normální pocit. Zároveň by se mohlo zdát vlastně, že to jakoby je jenom hladký, ale vlastně pořád je tam trošku nervozity, protože je to zase změna, že už strašně dlouho jsme nic podobného nezažili. Takže já bych to jenom podpořila takovouhle aktivitu a zároveň bych dodala, jako buďme ale připravený k tomu ty lidi malinko jako poňouknout, jo, a připravený i třeba na to, že se můžou mít ještě obavy a tak, jo, prostě ta situace je pořád taková vlastně hrozně variabilní, jo. Mm. Takže rozhodně bych to podpořila, myslím, že to je super aktivita. Ano, kdybych chtěl nemístně žertovat, tak řeknu, že si mohou v rámci naší ligy okopat kotníky, samozřejmě doslovně nikoliv obrazně si je okopávat. Nicméně my tady dneska budeme řešit vlastně seriózní téma a velmi vážné toho restartování. Vy jste člověk z praxe, který to řeší s velkými firmami, včetně korporací. Co teď vlastně nejčastěji řeší manažeři větších nebo menších firm, můžeme to klidně rozhodnout, rozdělit? No, řeší se vlastně dvě velké věci. Ta první je to, že se hodně jako rozeběhlo a hodně změnilo očekávání lidí. A vlastně po té roční zkušenosti teď každý jeden člověk se vlastně změnil. Jo? Ono se to tváří, jakoby jsou to furt mý lidi, furt ten tým, který mám roky, ale každý jeden ten člověk se malinko změnil tou zkušeností. Zároveň se vlastně změnila ta firma jako taková, jo? Protože všechny firmy se posunuly, ať už v digitalizaci nebo v nějakém způsobu toho interního řízení. Takže to těžký je vlastně najednou pro ty manažery dostat ten tým dohromady a zjistit, jak moc jsme se vlastně změnili, co se změnilo v očekávání, co ty lidi potřebujou. Jo, protože některý lidi vlastně teďkonc chtějí už zůstat pracovat z domova na pořád, jiný lidi chtějí vlastně naopak se už co nejrychleji dostat do práce. Většina lidí teda říká, že by chtěla mít home office někde mezi 2 až 3 dny a využívat těch benefitů, na který si zvykli. A vlastně ta největší výzva pro ty manažery je celou tuhletu situaci, která je najednou jako velmi variabilní a hodně změněná, uchopit, popsat a říct si, dobře, nějak to všechno zpracujeme a takhle budeme fungovat dál. Jo, vlastně svolat ten tým a nějakým způsobem se jako posunout a definovat, jak bude vypadat ta budoucnost. To je to, co dneska většina z nich řeší. Vy říkáte svolat ten tým, samozřejmě mnoho firm ještě dneska funguje na dálku, je na těch home officech. Jak tedy motivovat ty zaměstnance na dálku?
No, motivace na dálku je samotný téma, protože tam vlastně velmi silně potřebujeme stavět na vnitřní motivaci. Jo? A vlastně se ukazuje, a je krásný průzkum z Harvardu, který samozřejmě Harvard má tunu dat, takže i jako my s nima pracujeme. A ta data ukazují, že jsou vlastně tři riziková místa v motivaci lidí, kteří pracují na dálku. První je zábava, že jim vlastně chybí, a teď tím nemyslím zábava, že bychom se tady smáli od rána do večera, ale vlastně ten prožitek z té spolupráce, že mám lidi na blízku, že se spolu bavíme a baví nás to, tak to je na dálku velmi těžký. Takže to je pro manažery velká výzva, jak tohle vyrobit v tom týmu na dálku. Jo? A musí na to proaktivně myslet, protože něco, co se v budově stane samo, se na dálku samo neděje. Ta druhá věc, na kterou se potřebují manažeři zaměřit velmi při motivaci na dálku, tak je vlastně nějaký jako rozvoj těch lidí. Jo? Bohužel při práci na dálku se stalo to, že jsme se jako velmi často zaměřili na tu rutinní činnost, přestali jsme se učit nové věci. Vlastně nám trošku odpadla ta možnost zapojit se tu do projektu, tu potkat prostě seniorního ředitele, slyšet nějaké zajímavé věci, který říká, jo, nebo vidět nějakou zajímavou prezentaci. Vlastně při té práci z domova hodně se děje to, že lidi dělají ty své rutiny, které umí, a vlastně se přestávají rozvíjet, takže to přestává bavit. Jo, tak to je velký riziko, na to je potřeba dělat třeba to přizývat seniorní hosty nebo neustále vlastně doplňovat i ten rozvoj. A třetí důležitá věc, na kterou by manažeři měli dávat pozor při práci na dálku a jak, jako při tom tématu motivace, tak je vlastně pořád zajistit, že ty lidi dělají něco, co je baví a čemu věří. Vlastně něco, co jim osobně ladí k tomu, samozřejmě v té angličtině se tomu říká purpose, ale k tomu, jako, k tomu svému cíli, k těm mým hodnotám. Jo? Takže jako bohužel někteří lidé přišli na to, že vlastně práce nebaví. To je zajímavé. Vy jste zmínila všechny ty tři části, protože nás samozřejmě sledují i manažeři, ředitelé firem. Zkusíme jim dát nějakou radu, protože když se řekne zábava týmu, pod zábavou týmu si můžeme myslet cokoliv na dálku. Sám jsem byl svědkem, že kolegové někteří z firem pořádali například online degustace vína a podobně. Patří to třeba tohleto do toho, jak vytvořit tu zábavu? Rozhodně, jako děly se různé věci, jo? Děly i samozřejmě takový. Já myslím, že jakoby jednak ty týmový, je to o tom dát si třeba to online pivo, ale ukazuje se, že lidi už jsou z toho online unavení. Jo? Já si myslím, že to je třeba hezký moment pro ten návrat do kanceláří a vlastně rozumný využívání teď práce na dálku versus práce v kancelářích. Jo? Že vlastně v té kanceláři, když tam budeme spolu, i třeba jenom ty 2 nebo 3 dny, tak využívat ten společný čas pro společnou debatu, společnou kreativu, meetingy, společné řešení problémů, to společné vzájemné se učení, nevyužívat ho na to, že tam jdu psát maily, protože ty můžu opravdu psát z domova nebo odkudkoliv. A jakoby, já myslím, že ta fáze, která nás čeká teď, je dobře vlastně si rozdělit, na co budeme využívat kanceláře, kde to dává smysl a kde nám to vlastně doplní tu hravost a tu spolupráci a který činnosti můžeme v klidu dělat, odkudkoliv chceme. Vy jste také zmínila to, že lidé ztráceli motivaci. Tak co manažer, vedoucí pracovník může udělat, aby udržel tu motivaci a zlepšil motivaci lidí? No, tak jakoby v první řadě je samozřejmě potřeba říct, že ta situace byla naprosto šílená. Jo? Takže pořád si myslím, že je potřeba, aby manažeři měli velký respekt k těm osobním situacím, které měli lidi doma. Jo? No, přece jenom jako tři děti na homeschoolingu, vaření a tak dále. To byla jako šílená nálož a samozřejmě na tu motivaci to mělo dopad. Myslím, že první součástí motivace je respektovat tohleto a snažit se těm lidem víc vstříc, což doufejme, že už jako by se do budoucna opakovat nebude. Ale to druhý je opravdu mnohem víc přizpůsobovat tu práci vlastně těm potřebám toho člověka, aby jeho samotného to bavilo, aby on sám víc chtěl. Vlastně když třeba dávám úkoly, tak
se na nich dohodnou s tím člověkem, jo? Že on vlastně si na ně sám postupně přichází, on si je formuluje, nejenom dávat jako top down, takzvaně direktivně něco udělej, ale vlastně mnohem líp ví s tím člověkem dialog, aby dělal něco, čemu sám věří, že je potřeba dělat, sám to chce dělat, umí, a pak ta vnitřní motivace vlastně funguje i na tu dálku. Zmínila jste taky tu direktivu. Vlastně, kdybychom to zobecnili, jakých největších chyb se dopouštějí vlastně manažeři, kteří jsou tady vlastně, a řídící pracovníci, kteří jsou v celém tom procesu jako velice důležití? No, já v první řadě chci říct, že manažeři jsou pod šíleným tlakem poslední dobou. Jo? Takže ta situace nebyla lehká pro nikoho, pro manažery už vůbec ne, protože vedení na dálku je velmi energeticky a časově náročný. Jo? Já jako velmi často ráda říkám, že oni musí vlastně udělat tu práci za ten barák, protože když jsme v baráku, tak ten barák udělá spoustu věcí sám, vytváří sociální vazby, vytváří kontakty, komunikuje, že jo? Já se rozhlídnu po kanceláři a vidím, kdo je naštvaný, kdo je smutný, kdo je zdravý, kdo je nemocný a tak dále. To všechno vidím. Když chci takhle dobře vést lidi na dálku, tak to všechno vlastně musím dělat vědomně a žere mi to čas a energii. Takže, jako nerada říkám, manažeři dělají tyhle chyby, jo, protože je to opravdu složitá disciplína. Nicméně, myslím si, že ta chyba právě plyne z tohohle, že se snaží to všechno urvat, jakoby byli v tom baráku a neuvědomují se tam tuhle tu dodatečnou vrstvu, takže si na ní neudělají čas, takže si neudělají čas na to pověnování těm lidem, protože samozřejmě práce se valí. A pak hodně často to, co skloňují lidi, je, že vlastně zkomírají ty vztahy, zkomírá důvěra, vzniká víc konfliktů. Opět Harvard průzkum vlastně má změřeno, že vzniká až 5x více konfliktů při práci na dálku a bohužel trvá až 10x déle, než se začnou řešit, jako než ty věci z toho podkoberce vyhrabeme a řekneme, prostě tohle to se děje, tohle to je potřeba řešit. A jinak řečeno, nám trošičku hrozí, že až se ti lidé ještě více vrátí do práce, do kanceláří, takže ty vztahy nejdřív budeme muset úplně zcela restartovat, začít je, chtěl bych říct, uklidňovat, to není úplně to správné slovo, ale můžeme tady dát nějaké rady, jak vlastně přijít, jak se chovat v situaci, kdy přicházím do práce a tam je kolektiv, který je v tuto chvíli rozhádaný, nemotivovaný. Já myslím, že to opravdu... Teď já strašně moc doporučuji každému tu situaci opečovat. Jo? Jako úplně nejhorší je neudělat nic a jakoby se vrátit a jakoby se nic nedělo. Jo? Jako stalo se hodně, strašně moc se toho stalo. Takže první tip je jednoznačně svolat si ten tým a vlastně si říct, co všechno se stalo. Jo? A co se nám povedlo, udělat si takovou retrospektivu, co se dařilo, nedařilo, možná si to trošku vysvětlit a jo, vlastně se k tomu vrátit a říct si, hele, tohle to všechno se dělo, tohle to třeba nás štvalo, tohle to naopak bylo dobrý, jo. Strašně důležitý nesoustředit se jenom na to, co všechno jako se pokazilo a jak to bylo těžké. Některé věci byly dobrý, lidi hodně často zmiňují, že vlastně některým velmi jako seděla ta práce na dálku, že se mohli líp soustředit, šetřili spoustu času, peněz za dojíždění a tak dále. Takže myslím, že to nejdůležitější je teď se fakt jako týmově sednout, podívat se na to, co se stalo. A zároveň, a to velmi přispěje té motivaci, se říct, jak tohle toho všeho my chceme využít proto, aby nám do budoucna bylo líp. To znamená, který ty kousky z toho si vezmeme a zakomponujeme je do toho našeho, jak se dneska strašně rádo skloňuje, new normal, do toho nového normálu. Ale velký doporučení je opravdu tu situaci opečovat. Jo? Já to občas přirovnávám k tomu, jakoby byli všichni noví najednou v té firmě, jakoby nový onboarding. Jo? Že to jsou jako svým způsobem noví lidi, změněný tou situací. Takže jinak řečeno, poskládat tu skládačku úplně ty firemní pucle dohromady ještě jednou, protože je to nová situace. Tak a má to několik vrstev. Jo? Jednak to má tu celofiremní vrstvu, to zná ten krok číslo jedna, to je něco, co my velmi často děláme, je, že vlastně se posadíme s tím boardem, s tím vedením té firmy, a řekneme si, jak vy jako firma toho chcete do budoucna využít, jak to chcete nastavit, jo, systémově. A jsou tři typy firem, buď to řeknou absolutně nic, prostě vracíme se k tomu, co bylo předtím,
což je legitimní volba, bohužel poměrně dost demotivační pro zaměstnance. Jo. A druhý extrém je, my už od teďka pojedeme 100% na dálku. Velmi jako by legitimní volba, tak je trošku náročná. A nebo je taková střední cesta, kdy se právě řekneme, dobře, jdem najít nějaký náš, nadefinujeme si ten náš nový normál. Takže třeba řekneme, chceme pracovat dlouhodobě s tím, že lidi budou mít možnost 2 nebo 3 dnů home office, ale bude povinně na pár dní se vracet do kanceláře, budou definovány nějaký pravidla, máme klouzavou pracovní dobu nebo pevnou, bude rezervační systém, jdeme dělat sdílené stoly, protože pak je to samozřejmě efektivnější v rámci té kanceláře. A to nejdůležitější je říct, co vlastně si od toho slibujeme. Buď to motivace zaměstnanců, nebo úspory, nebo možnost vlastně najednou nabírat zaměstnance odkudkoliv. Těch cest, jak to teď uchopit, je strašně moc. A to je na jednu stranu super, protože máme obrovské množství voleb. Na druhou stranu to je velmi náročné, protože je to prostě nová otázka, kterou teď potřebujeme řešit a je komplikovaná z dopady do spousty detailů té operativy pak té firmy. Nicméně, samozřejmě zmínil jsem tady takové ty pucle, které se skládají firemní. Je možné, že jedna z těch částí prostě vypadne, jinak řečeno, že ten zaměstnanec vyhořel za tu dobu. Jak to poznat v praxi a co potom dělat? Rozloučit se s ním, zkusit ho i jeho osobně nastartovat, anebo jít hledat nového zaměstnance? Asi to nejde ze všeobecnit, ale možná máte nějaký případ, který jste řešila z praxe s klienty. Jo. Stěžují si na to, na něco takového? Tak problém vyhoření je obrovský téma teďkonc právě kvůli té náročnosti toho období. A myslím, že jako jsou tam dva možný přístupy. Jednak je to vyhoření z toho důvodu, že už mě ta práce prostě nebaví. Prostě jsem přišel na to, že to vlastně nechci dělat, jo? Což se může stát. A pak je to buď to o tom najít pro tomu člověku nějakou jinou práci v rámci té firmy, nebo to s ním zkusit nějak řešit. A nebo je to vyhoření, jako já tomu osobně říkám, takový jako organizační. Jo? Že prostě toho bylo moc. A 1000 mailů neustále v inboxu a neustálí schůzky a vlastně nejčastější věta, co slyším, je svoji práci si dodělávám večer, jo, což prostě dlouhodobě nejde. A pak je to za mě o tom předefinovat ty pravidla toho, jak vlastně fungujeme v těch hybridních týmech. To, co teď vzniká, tak jsou vlastně hybridní týmy, kde se počítá s tím, že je část lidí v kanceláři, část lidí někde. Ale my si musíme vlastně úplně naplacat to, nadefinovat tu pracovní etiketu. Jo? Jak budeme pracovat v kalendáři, jak si budeme plánovat schůzky, jak si budeme sdílet dostupnost. Velká moda, nevím, jestli je to u vás, ale když máte v kalendáři schůzku, tak bank přistane vám tam další. A teď co s tou situací? Jo? Buď to, co uděláte, když tam máte schůzku a přistane vám další? Typicky. Musím řešit, buď to i odmítnu, anebo řeším to, co z toho předchozí. No, buď takhle, jo. A nebo prostě jsou lidi, kteří jdou paralelně na obě schůzky. Jednu si pozapnou na telefonu a druhou na počítači, což je samozřejmě šílený, jo. To prostě nejde vlastně dělat. Ale já myslím, že každý se v tom snaží vlastně improvizovat, jak nejlíp dovede. A to, co pomůže těm týmům, je říct. Takže pravidlo číslo 1. Když má někdo v kalendáři schůzku, tak je prostě celofiremní úzus, že si tam neposíláme schůzku. Jo? A nebo něco podobného. Jo? Ale prostě si říct, jak se v tom máme chovat s respektem k tomu, že den má 24 hodin, s respektem k tomu, že lidská energie nějak funguje. A jako ten well-being, jo? Nebo nějaký to řízení té lidské energie je vlastně pak zdrojem toho výkonu. Vlastně teď konc se velmi často říká, buď jsou lidi v pohodě, nebo makají. Tak není, jo. Jako, prostě ty, co jsou v pohodě, tak mají lepší výsledky. Tak to prostě Vy jste zmínila poměrně důležitou věc a to je time management toho dne. Hodně lidí si dneska stěžuje na to, že vlastně s nástupem korony začali pracovat na home officech víc, než pracovali, že ta jejich pracovní doba je delší. Zase se zeptám z pohledu manažerů, řídících pracovníků, jak moc do toho vstupovat, protože jste zmínila udělat si úzus nevstupovat, když vidím v kalendáři, že je schůzka, nebudu se tam blamovat další schůzkou.
I v internetovém prostředí asi by se mělo zavést od do. A moje otázka zní, jestli to firmy, alespoň ty, se kterými vy pracujete, dělají, nebo je to něco, co jim radíte, aby dělali? 100% od do. Jo, jako fakt tu pracovní dobu si říct. A není to taková ta formální pracovní doba napsaná v pracovním řádu, ale zase takové to popsání té etikety, co je OK vám zavolat v 10 večer, nebo psát na Messenger, o kterém víme, že máme zapnutý notifikace, to znamená jednoznačně do toho člověka večer vyruší. Jo, takže si to vlastně pojmenovat. Stejně tak, kdy já čekám třeba odpověď na e-mail, za jak dlouho ji čekám. Jo? Když mi přijde e-mail, znamená to, že čekám odpověď do 5 minut nebo do 5 dní. Jo? A myslím si, že je strašně důležitý si vlastně definovat to, jak se v tom jakoby máme chovat na té, takové té každodenní operativní bázi. A k tomu, jak moc do toho vstupovat, ano, měli by do toho manažeři vstupovat. Jo? Měli by vidět tuhle tu debatu a když se ty pravidla v tom týmu definuje, to znamená typicky, píšeme si od do, používáme tyhle komunikační kanály, takhle na to reagujeme, sdílíme si kalendáře, ano nebo ne, vidíme, co vy v tom kalendáři máte za schůzku nebo ne, tak pak je, protože to je změna, pak je strašně důležitý vlastně hlídat, že se podle těch pravidel taky chováme. Jo, a vlastně to korigovat nějakou dobu. A nebo třeba si říct, ale tohle pravidlo nefunguje, to jsme si nadefinovali blbě, tak ho prostě změníme. Ale jako je to velká role teďkonc právě těch manažerů vlastně přeučit se to. Protože když to neuděláme, tak v tomhle šílenství pojedeme jako na pořád. Jo? A je to, teď je velký změnový moment. A samozřejmě změnový moment i pro samotné zaměstnance, protože i oni mají nějaké očekávání, které se prostřednictvím těch manažerů dostanou k vám. Vy jste to zmínila, možná, že nějaká budoucnost řízení firem je takový hybridní model. Lidé si v tuto chvíli asi říkají o více práce z domova. Je to tedy nějaká budoucnost minimálně pro následující rok, dva, kdy jsme si, tak bych řekl, pandemicky nejistí, ale uvidíme, jak to bude ještě dál. No. Je to budoucnost, tenhle hybridní model, 2 dny doma, 3 dny v práci nebo 4 dny v práci, 1 den doma? Tak všechny chytré mozky, které se tímto tématem zabývají, tvrdí, že ano. Takže i já to tvrdím, data to říkají, takže do té míry, co si dovolíme předpovídat budoucnost, tak si myslím, že to je ten model. Zároveň je jako úžasný, protože vlastně dává lidem možnosti volby. A je úplně jedno, jestli jsou to rodiče, kteří potřebují občas pracovat z domova kvůli dětem, nebo naopak prostě mladí lidi, kteří chtějí skákat padákem. Jsou úplně jedno ty motivace, ale dávají lidem možnosti volby. Data říkají, že vlastně umožňují lidem efektivněji pracovat s časem. Čas je samozřejmě to nejvzácnější, co máme, takže super. Všechno dobrý do momentu, kdy to opravdu vyžaduje si ale říct, jak v tom budeme fungovat. Protože pořád ten úkol číslo 1 je vlastně podávat výkon jako tým. Jo? Vlastně dělat tu práci. A v tomhle tom cíli si najít tu svoji polohu. Jo? Takže jako je strašně důležitý, aby manažeři řekli, dobře, takže tohle to jsou naše cíle, takovýhle práce my děláme, pojďme se bavit, kdy budeme se scházet v kanceláři, co budeme v té kanceláři řešit, který činnosti si můžete v klidu dělat z domova, protože je to vlastně úplně jedno. Zafixujeme si třeba nějaký den, kdy se sejdeme všichni v kanceláři, prostě napevno teď tady, protože spolu musíme řešit tady věci a je to efektivnější, když se vidíme. Jo, a vlastně tyhle ty věci, fakt jako prohrábnout to, co děláme a jak to děláme a nalajnovat si to. A pak to nějakou dobu dodržovat. Jo? Protože zase je velký riziko, když to někdo pochopí, tak a teďkon si teda to začnu dělat přesně podle toho, jak já potřebuju a mám v tom tu svobodu. Jo? To zas není dobrý, protože pořád ten tým musí fungovat spolu, manažer to potřebuje řídit a to, co musí být na konci, tak je v první řadě prostě efektivní výkon. Jo? Protože ten vlastně potřebuje ten tým taky pro tu motivaci, protože ve výsledku chceme být té práci úspěšní a to je nejlepší motivátor. Odškrtnout si, hotový úkol, úspěch, super věc, to je to, co nás vlastně žene dopředu. A když se budeme furt patlat v tom, kdo kde je a proč se nemůžu dovolat, tak nebudeme úspěšní.
Dobrá. Myslím si, že jsme shrnuli tady hodně věcí. Pojďme ještě na závěr dát nějaké tři dobré rady pro manažera malého, středního i většího podniku, co dodržovat ve stručnosti, aby restartoval a motivoval tým. Tak, první věc, bych opravdu udělala tenhle ten krok. Pojďme si sednout spolu, jako zreflektovat tu situaci a říct, jak chceme fungovat dál. Je to fakt strašně důležitý. A druhá věc, dala bych těm lidem prostor říct, jak to chtějí dál. A opravdu to jako vyslechnout. Jo? Protože pro tu motivaci to bude strašně zásadní. Mimochodem taková třeba historka. Někdo si zvyknul, že venčí psa. Jo? A teď jsme opravdu u klienta řešili, že se lidi nechtějí vrátit do kanceláře na full time, protože si zvykli, že venčí psa. Jo. Tak to je jenom taková jako třešínka. Ale opravdu co pak dělal pejsek předtím, ještě než byla pandemie? Nebo to ještě to možná neexistoval pejsek? To už je pravěk, jo? To ano, už dneska jako, není relevantní. Vlastně, jo? Takže druhá věc, určitě pokusit se to vyslechnout. A třetí věc, vlastně jasně nalajnovat ty obrysy, říct si, teďkon jdeme fungovat takhle, hlídat to. A jako když zjistíme, že nám něco nefunguje nebo potřebujeme nějak jinak, tak být ochoten to upravit. Jo? Jako neklást na sebe ten tlak, že to teď potřebuji vyrobit na 100 let dopředu. Jo? Prostě ten svět kolem nás se tak strašně moc mění, potřeby lidí se mění a ten tým vlastně namotivuje to, že budou vyslyšeny ty potřeby, budeme se snažit hledat řešení, ale furt je jasný, priorita je to, že musíme fungovat jako tým a chceme dát těm lidem tu nějakou možnost volby. To všichni strašně moc ocení. Říká závěrem Zdeňka Studená, ředitelka, řídící partnerka a zakladatelka FlexJobs.cz, která byla dnešním hostem našeho webináře Business Café z VLM. Děkuji také Františku Olbartovi, řediteli regionálního obchodu VLM. Děkuji. A s vámi se těším někdy příště na viděnou u Business Café z VLM. Naschledanou. Naschledanou.